pomioci. Pude? Zkus to. No, děkuji. No, tam je prasklina, no zkus to, jestli to půjde, no. No, vidíš to. No a mohl bys to tam? No, počkej. Podělej si ty borový štípy. Ty borový štípy si oddělej bokem. Ano, a ty javory přemístíme tam. Ty hrušce. Co ti tam se zase dohaduje? Ostatky se řešil. Já jsem říkal hned, že to bude, nebude tak, že to nebude mě nějakou dohoru. Tak, podám mi kuliska.
z této strany ne. No, je to Matej. Javor je těžký ochu. Skor suché. Hůra v předké hručce. Tady ten silnej, tohle. Co stromy? Jsi ten silnej na ten kraj. Ne, tam je tam to skočené, tam je to skočené, je to trošku níž, tady je to trošku. No, tak ho lapní a vyjde. No. No. Suché, tvrdé javory, sítky ho. Jo.
Tam musíš dát ten velký. No. Lípky si dá, jo. Počkej, co jsi mi to říkal, že tam musím dát ten větší, jo? No, to je silný, ten velký. Tady tento, co je na kopcu, no. Musíš dát cip. Toto na rovnu.
rozcítneš na půl do tomu polínku, tak ti to bude dát pozit. Hej, tento silný hrad musí přesunout. Ten slabý jde tam. No a ten zase, tam už to slabý, tak slabý vedle slabý. Budeš mít dost místa na otáčení? A je dost místa na otáčení. Jo. Teď musíš obráceně. Silné ke kraju, ten slabý k rybíru. No, když tam je kopec, tak musíš do roviny. Tak. A ten slabý dátor.
No, nebude mrznout, ale kolega Kletý se mě ozval a říkal, že tento víkend snad dojede na návštěvu za mnou. Já říkám, no tak uděláme ti místo a můžeš se do toho vrchu dát. No. A je to. Po tým tornádu, už se to někde uvolňuje. Tak to musí ho pozpravovat. Já už tam nevylezu. Ale si máme dlouhé hrdové blizáry. A mám na poradu tu pravou nohu a to nenávám. Někde to vidí. Jo, nebo... A to čeká byla tu kotovská oslava, dobrý? Když jste tam byli na těch ostatkách? Já ne, už byla tma. Byla tma, to je dobrý. Jak je tma, tak se dobře žije. Chvíli jsme poseděli a... No. Jsi ještě ty dva? Tam... Ne, dobrý, pojď. Dáme tam ty štípy. Jo. No a tak, jak je tady takový kříž, tak musí být tam na druhé straně ten kříž. Pěkně to založ. Musím se podívat, kolik je tam minut ještě. Furt je slyšet rumburak, ale nevidět ho. Slyšet ho, ale nevidět ho. On bude asi tady v těch Borovicách. No, co pak dělá náš David Bezděk? Ani videjko, ani zmínka, ten nás nějak šálí. Kamarád.
Musíme to tady porobit. Mám mě dojet navštívit klempír. Tak mu dám hned zakázku na baráku. Ještě jeden? No, uvezu ho, no, ale... Ty kolečky. Jedně, jak by se hladí tamská prdelka. No, ale to valí na sapa. No, ještě ten vlastní, jak to nespadne.